Já se jmenuji Michal Ustohal, jsem z Jihlavy, věnuji se tady převážně realitám a první otázka byla na mě, jak jsem dlouho členem. Já jsem členem Smart Networku už téměř rok a co mi členství přineslo? Přineslo mi to spousty přátel, přineslo mi to samozřejmě i spousty obchodu, ale moc rád chodím na tyto akce, teď dokonce budu i spolupořádat, protože mě hodně naplňuje kontakt s těmi lidmi. A ne vždy má člověk příležitost potkat se s lidmi, kteří mají vlastně stejné smýšlení a stejné a podobné cíle a dokonce vlastně společně na nich i pracovat.